Takže nazdar, já tady vítám po dlouhý době u nového videa z Valheimu. Takže, nebudu mlet nějaký sračky, protože vím, že proto vy tady nejste. Jste tady, abyste si užili můj pořádný profesionální gameplay. Že ano. A dneska máme v plánu podlahu. Ano, uděláme podlahu, já se tady opravím svůj hema. Hema. But why? Why would you do that? Why would you do any of that? A já tady takhle hezky snížím. Děláme podlahu. Sice to je tam hluboký asi trochu moc, ale to vůbec nevadí. To se bude zakrytý, že jo? Takže... A do prdele! Ne. Dobrý, jsem se tak, že se mi rozpadne jako celá střecha, ty vole, to by byl dobrý fail. Ty vole, jako upřímně sbírání dřeva. To je ta nejvíc annoying věc tady v té hře, ty vole. To je prostě, prostě hodinu, tady strávíte, teď už je kácíte jeden stromek. Píčej. Když si kácíte jeden stromek 15 hodin. A máte z toho, to je 5 polen. To je hrozný. To je strašný. Jako chápu, že jde asi jako kvůli realističnosti této hře, ale ty vole. Zase až tak reálný to být nemusí. Když to pravda je, že v reálném lese to kácíte strom, to je 20 hodin a máte z něho poleno jedno. Takže to spadne na kebulu, na barák mi nemůže spadnout. Ty kokote. Dobré, tak tohle to bylo chlup. Čili to mi mrdlo přes hlavu. Dobrý, tohle mi rozpočet teďka zabije. A tak já jakoby co se týče těch stromů, tak se mi hrozně líbí. Do prdele! Což je výhoda a zároveň nevýhoda, že ty stromy, když něco spadnou, no, třeba na mě. Takže on to dá strašně velký damage. Ale on to nedělá damage o mě, on to dělá třeba damage ostatním stromům, to znamená, že vlastně vy skácíte jeden strom, a ten jeden strom vám může skázat ještě třeba 6 dalších, nekecám, to už se mi stalo, ty vole. Jo, prostě za pomocí, a čekuj. Byl jsi random strom, mě rozmrdá kybulu. No. Finally. Nejhorší podlá, kterou jsem kdy udělal. Teďka to je fakt doslova asi nejhorší podlá, co jsem udělal, ty vole. Jo, teďka venku chčije, což znamená, že jsem musel zajít střechu, aby mě nevyhaslo oheň. A jo, vyspíme se, počkáme, než přesně chcat, a budeme postavit komín. Tak jo, jdeme něco nakácet. A jo, já vám udělal takový skvělý, ty profesionální tutoriál na to, jak si udělat komín ve Valheimu. Super, rozbil se nám sekera. Krása, ty vole, miluju. Miluju tady tu hru. Čekám dvojitý dveře a udělám stejně jenom jedny schody, kurva. Dobrý, kolik mám dřeva? 24. To nebude stačit, ale jdu na to. To je profesionální builder. Já to se mi upřímně moc nelíbí. To, že se to rozpadne. Tak a je to hotový. Je to hotový, vyšlo nám to přesně na jedno dřevíčko. Na jedno polínko, nám to vyšlo úplně přesně. Finally. Komín. Tak a dneska teda, a teďka k tomu zábavnému. Dneska si vyrobím čestku. Dneska si do ní všechny bordel. Potom budeme pověsit tady tu hlavu na takovém shooteru, jak jsme se původně spavnuli. Tam jsme získali jakýsi efekt, nevím. Zkrátka něco, co za celou hru nepoužiju. Já se to chci zbavit, protože to se zavasí v tom inventáři. Jo, a potom bych chtěl najít Black Forest dneska. No, nebo ne, chtěl bych jít do Black Forestu a tam se natěžit nějaký kopr, popřípadě nějaký ten tin. Já bych si potom mohl udělat bronz. A já si bronzový nástroj, bronzový armor a všecko bronzový. Tak já tady mrkám do rohu, to se random úplně. A jo, jdem tam narvat všecko. Ježiš, to je daleko. No takže fest daleko. Nevadí, jdeme. Dobrý den! Kanec! Kokot. Tak pojď. Co ty?
kot jednou ranou, jak nic. Dobrý, já jsem kavrný tu hlavu. Úžasný, krása, super efekt, děkuju, naschle, mějte se. Super. Zdravím. Tak, já vím, tady, ano, kopr, to je ono, jsem kam já potřebuju jít. Takže, já si vezmu, já si upeču nějaký jídlo. Výborně, dřeva, a dřeva, kurva. Jídla jak nasratýho, takže do Black Forestu. Na druhou stranu, do Black Forestu. Já se z vás seseru. Fakt ty vole. Já prostě, já když je potřebuju, kurva. Já prostě ty vole, já když je potřebuju, tak já můžu tady prostě běhat po celý mapě 15 hodin, vole, 15-20 hodin tady prostě můžu běhat a hledat ty skurvený kance. Jenže najednou, když je nepotřebuju, tak se nespavnuju hnedka před barákem, prostě 8 jich potkám před barákem. Paráda. Super, miluju to. Okej. Jsme tady. The Black Forest. But why? Why would you do that? Why would you do any of that? A máme tady kopr. Za koprdel. A do prdele. Měj se. O kurva. O kurva. Ne. No. Kolik mám toho? Ty je jeden kopr. A tak mě to asi se k ničemu, že jo, když nemám smelter. Ne. Aj, kanci! No i kanci, počkej, tak to... To se nám budu fajtit tady. 5 minutes later. Dobrý den. Koko... Kavo... Děláš si prdel? Už je mě někdo vysvětlit, kurva, kolik jich tady je. A už je mě někdo vysvětlit, proč tak na piču aim? Ne. 1 minute 37 seconds later. Paráda. Nic dobrý, seru na to. Seru na to, já jsem se vlastně uvědomil, že jaksi nemám tohle. Jo, já jaksi nemám smelter. Což je taková asi obrovská pec, kterou si musím vyrobit, abych mohl smeltit. Jo, takže to asi nepůjde. Ale, pozor, mám tady ještě jednu aktivitku, kterou bychom mohli zkusit. Vlastně vykopat, že ono už mám tady ten pickaxe. But why? Vlastně vykopat. Tady je ta struktura si kamenu, jak jsem říkal někdy v minulém díle, že je tady vlastně někde ta skrytá čestka, tady ho vykopat a najít tu skrytou čestku. A zkusíme tady vykopat tu skrytou čestku. Uvidíme, jestli ji najdeme, než se mě zničí krompáč. 1 hour later. Tady je. Tady máme čestku. A absolutně nic v ní není, jenom rubín a coiny. A obojí je mě úplně k hovnu teďka. Takže úplně k hovnu. Okej, no takže výprava se moc nepovedla, no nevadí. Každopádně tohoto už bude, to vypadá asi konec pro dnešní epizodu. Okej, takže znáte to. Znáte vrtečku. Lajky, odběry, sdílení, komentáře. A mějte se a zatím zdar.